A podle toho, jestli půjdeme nakupovat obce, a pokud budeme spekulovat do longu, budeme kupovat call obce. Pokud budeme spekulovat do shortu, tak budeme kupovat put obce. Takže pojďme si ukázat nákup call obce na akci Netflix. Zvolili jsme si datum expirace 19. květen 2017, to znamená, že nám zbývá 21 dní. A vybereme si vlastně teď nějaký strike. Zdravím, tady opět Dominik Kovařík. V tomto videu se podíváme na to, jak si teď hned můžete stáhnout profesionální obční platformu a začít si zkoušet obchodovat s obcemi s virtuálními penězi a celkově se naučit používat a vyznat se v té obční platformě. Ať už si pak otevřete účet u jakékoliv společnosti, tak obční platforma bude fungovat vlastně všude na stejných principech a tolik se nebude lišit. Osobně obchoduji primárně u TradeStation, ale mám také účet u Interactive Brokers, který mám zaměřený spíše na konzervativnější strategie a na dlouhodobé investice do akcí, ale veškerou analýzu provádím v TradeStationu, protože se mě tam líbí zobrazení Vlastně těch grafů používám tam vlastní indikátory, strategie a radar pomocí které lze velmi dobře hledat nové obchodní příležitosti. A celkově celá obční platforma mi přijde velmi přehledná. Takže veškeré obchody, analýzy a strategie vám budu ukazovat právě v této platformě, ale jak jsem říkal, pokud používáte jiného broukra, jinou společnost, tak je to všude vlastně velmi podobné a myslím, že budete schopni bez problému v jakékoliv platformě následovat to, co vám budu ukazovat. Teď ještě od platformy TradeStation odbočím, protože mi píše hodně lidí, kteří by si chtěli zkusit na začátku obchodovat s obcemi na nečisto a myslím, že pro tento případ je nejjednodušší si stáhnout platformu Thinkorswim. Takže pojďme si teď ukázat, jak si platformu můžete hned teď stáhnout a začít se orientovat v obční platformě, i když ještě nemáte žádný reálný účet u žádné společnosti.